Festival v Cannes na Azurovém pobřeží zve ty nejlepší mladé herce a režiséry, kterým patří budoucnost. Já budu v televizi. Jo. No. Jak tě zatýkají, vole. Mám taky jednu, co mě nemůžu mít nikdy. Furt mám v srdci. Najdeš mi? A jednou můžu žít normální život. A já budu slavný. Já totiž něco dokážu. Víš, proč si gáni brečej, když se potápí Titanic? Ne. Když se potápí hodně železa.